Jest już dobra, dnes mám takový věc, který možná přiznáte. A to je takový kreslení ve vztahu. Protože může mít takové. Jdeme spíš povídání. Takže mám tady takový farming simulátor, kde si můžete vidět. A mám tohle ten kód. Takovýhle CDčko, to je, nejde to do toho, to do počítače. Tady vám ještě ukážu ty obrázky. Takže tady mám takový John Deere, to je, a tady mám písničky. Tady můžete popsat klidně, jo, no to tady nechám. Jenom 8, 4, 5, 8, 9, 10. Jo. Tak máte jakouhle voňavku. Takovouhle. Promiňte, že se zajímá o traktory, já jsem debil prostě. To se k tomu patří. Tak jo. A tohle farmek jsem měl to 15, mám 2. 15. A... takhle to vypadá. Jo, takhle taky jakoby tu vyražku. Je to jakoby dobrý, že to tady mám. A budu natočit další videa, nebojte se videu, až příští týden. A hádej se vás ještě jako zdravit. Mimo mě. Ahoj, já jsem Piniš. Manana. Strašný mangor. Nevíte, natočím i Geometry Dash. Pokud Bára tady bude, tak je natočí, já to hraju. A vydáme to pozítří. Budeme to u toho Wi-Fi modinu takhle. Můžu ukázat. Ok. Jo, takže tak. Dávejte, takže tohle ještě pro dnešní video bylo všechno. Mějte se krásně, skrajte básně, dejte like, komentář. Mějte se krásně, skládejte básně. Uvidíme se u příštích videí. A čusa.